Dobrý den, doufám, že nás všichni slyšíte. Dobrý podvečer. Vítáme vás na dalším otevřeně o revizi. Tak, a já už vám do chatu posílám rovnou odkaz na Slido. Tak, ještě možná chviličku počkáme. Pokud jste četli newsletter, tak máme tady dneska vzácného hosta. Máme tady garantku vzdělávací oblasti informatika, takže ještě počkáme, aby opravdu všichni, kteří chtěli dorazit, měli možnost tady být a vyslechli si to, co tady pro vás máme připraveno, tak možná ještě chvíli linku. Tak a já ještě tý si zase využiju, vyzkoušejte si chat. Jenom připomínám, že chat slouží pro vaší konverzaci během celého setkání. Pokud budete mít otázky a nebudete je chtít říct přímo tady do éteru, tak můžete využít tu aplikaci Slido. Dobrý večer, paní Kuchyňková. Tak, chat funguje, super. A já teda možná nebudu zdržovat. Vítám tady samozřejmě pana ředitele Kamila Ubra. Dobré odpoledne. Nevím, jestli už se připojil pan Jiterský. Tak na toho ještě počkáme, ale důležité je, že tady máme, tedy znovu ještě jednou tady vítám Danielu Růžičkovou, garantku vzdělávací oblasti informatika, která byla tak laskavá, přijala naše pozvání, protože se nám tady v chatu a ve slajdu množily dotazy týkající se informatiky, umělé inteligence a tak dále, tak jsme si říkali, že by možná bylo takové příjemné zpestření pro vás, pro všechny, kdyby vlastně na to odpověděl tady ten nejzasvěcenější a přímo vám. Takže já zatím využiji ty dotazy, které jsme tady pozbírali, a pokud jenom budete mít nějaké další dotazy přímo na garantku, tak samozřejmě můžete, až nám zodpoví ty dotazy, které tady máme, můžete pokládat další, můžete pokládat prostřednictvím slajda a pak samozřejmě i přímo tady do vysílání. Takže já možná bych začala prvním dotazem a ten dotaz zní, zda bude nové RVP reagovat na rychlý nástup umělé inteligence. Tak, takže asi za oblast informatika. Dobrý den, s všechny zdravím. Ano. Informatika určitě. Informatika řeší, jakým způsobem pojednat umělou inteligenci ve výstupech. Jenom možná jenom krátký úvod. Informatika už revizí prošla, a tedy revizí procházet obsahovou výrazně se nechystá. To možná někteří z vás ví, protože jste se seznámili s koncepcemi jednotlivých vzdělávacích oblastí a oborů. Nicméně umělá inteligence je zrovna tak výrazné téma, že řešíme, jakým způsobem tam se s ní vyrovnat. A k tomu ještě poznámka. Vlastně jsou to dvě oblasti, kde by se umělá inteligence měla objevit, a teď nemyslím vzdělávací. Jedna věc je pohled na umělou inteligenci s tou optikou informatiky, tedy spíš jako učit se o ní, když to velmi zjednoduším. A v záležitosti ostatních vzdělávacích oblastí a možná jako digitální kompetence klíčové je, jak s ní zacházet jako uživatel. A nebo jaké otázky spolu s ní řešit, třeba etické. A to už je trochu mimo oblast informatiky a je to spíš otázka, jak se s ní vyrovnají ostatní obory. Ale informatika zcela jistě bude řešit, jakým způsobem ty principy možná strojového učení nebo systému s umělou inteligencí přiblížit ve výstupech, teda tak, jak to jako a pak dál v metodické podpoře. Tak já děkuji za podrobnou odpověď. Máme tady další otázku, kdy zhruba bude metodická podpora pro zařazení umělé inteligence do výuky. Mám pocit, že žáci i učitelé už zkouší, ale není v tom úplně systém. No ano, protože ten boom nastal relativně nedávno a ty materiály už i jsou třeba na stránkách a i dětem. Nicméně NPI má teď vlastně od, myslím, dubna nebo května skupinu,
která nebo utváří skupinu, která se tvorbě metodické podpory věnuje. Je to v rámci našeho NPI projektu na podporu ICT revizí, tedy té malé revize, tedy těch rozvoje digitálních kompetencí a podpora výuky informatiky. Takže tam a první výstupy by měly být, vám teda termín neřeknu, už jako samozřejmě, nevím, v průběhu prázdnin, a budou to výstupy, které budou jak nějaké metodické materiály a doporučení, tak i vzdělávání. Jsme v kontaktu s dalšími skupinami, které tuhle problematiku řeší, a vím, že jedna z těch dalších otázek byla, kam se přihlásit, když by někdo z vás chtěl pomoct tvorbou metodické podpory, tak vedoucí té skupiny, ten, kdo ji utváří a navrhuje u nás v NPI, je paní Ivana Bémová, dám odkaz na ní do chatu, a když budete mít chuť a zájem, tak, a to uvítáme, tak se můžete do té skupiny zapojit a pomáhat vytvářet metodickou, jo, děkuji, už tam je, metodickou podporu pro učitele. Bude se to týkat jak těch běžných věcí uživatelských, tak i možná těch postupů, jak se s tím vyrovnat, jak vést žáky k práci s ní, jak se vyrovnat s tím, že ji používají, jestli je dobrá cesta, možná není, zakazovat používat ji, ale spíš lepší cesta je začlenit ji do výuky a vést žáky k nějakému zkoumání, jak funguje, a osahávání těch limitů a příležitostí, které nabízí. Tak já bych se možná ještě s dovolením zeptala, ta podpora nebo respektive ta možnost zapojení se, ta je určena pro kohokoliv, nebo hledáme nějaké specifické skupiny? No samozřejmě. Já chápu, že pro mě ne třeba, ale... Buď učitelé, kteří se tomu věnují, nebo jsou ochotní třeba něco ve své výuce ověřovat, nebo ty, co budou ty materiály vytvářet, protože už zkušenosti s tím mají, anebo ty, co budou pomáhat objevovat, ty, co jsou v těch trendech napřed o umělé inteligenci, lecos ví, a mohou po té stránce odborné porozumění tomu, co je umělá inteligence, co je strojové učení, tak pomáhat vysvětlovat učitelům třeba. Super, děkuju. A pak bych možná ještě vás tady poprosila, když vás tady máme, jestli byste mohla trošku možná blíže říct něco o tom projektu NPI, NPO 3.1 Digi, čeho se to konkrétně týká, protože možná ne všichni jsou seznámeni a určitě je tam spousta zajímavých věcí, která by možná byly hodné tady zmínit. Základní, ano. Je to podpora. Tam vzniká podpora právě k tomu, co se objevilo v rámcových vzdělávacích programech v roce 2021. Jedná se o rámcové vzdělávací programy pro základní vzdělávání a pro gymnázia. Teď nově se připravuje i aktualizace rámcových vzdělávacích programů pro střední odborné vzdělávání v té digitální oblasti, tak abychom vlastně dojeli tu aktualizaci digitální ve všech RVP, v základkách i středních školách. A tenhle projekt se zaměřuje na podporu učitelů. V principu se dá rozdělit do dvou takových hlavních oblastí. Jedna věc je metodická podpora, kterou v podobě různých článků, videí, podcastů a podobně, doporučení, a druhý proud je vzdělávání pro učitele. A běží to jak na podporu rozvoje digitálních kompetencí, kde tedy vznikají, tomu říkáme krátké, dlouhé kurzy na rozvoj digitálních kompetencí v jednotlivých předmětech, nebo vzdělávání pro učitele informatiky, z čeho čerpat, o čem je nová informatika, na co se zaměřit ve výuce. A tedy v těchto, takže jak to ta metodická podpora, tak to vzdělávání se zaměřuje na digitální kompetence ve všech předmětech a na informatiku.
a vzniká z toho skutečně hodně. Web pro základky je revize.edu.cz. Tam najdete jak popis toho, co se v rámcovém vzdělávacím programu změnilo, tak nějaká doporučení, jak na to došlo ve škole a samozřejmě materiály pro předměty, kde je jak část, která vůbec ty změny v digitální oblasti v jednotlivých oborech popisuje, tak i možnosti, jak začlenit do školních vzdělávacích programů nebo ty návrhy na osnovy, které se týkají digitální oblasti v jednotlivých předmětech, tak i různé typy na aktivity, které rozvíjí digitální kompetence žáků v jednotlivých předmětech. Pro informatiku se převážně odkazujeme na stránky e-myšlení, které tedy vy, co se informatice věnujete, předpokládám, znáte, kde jsou ty modelové osnovy neboli modelové ŠVP pro informatiku a učebnice pro informatiku, s těmi taky pracujeme v tom vzdělávání. Na tom webu revize.edu.cz je i stránka s nabídkou vzdělávání, kde tedy je přehled těch aktuálních kurzů, které jsou pro rozvoj digitálních kompetencí. Teďka dokončujeme pilotáže tedy v jednotlivých předmětech. Některé už běží, například pro český jazyk a matematiku už se termíny vypisovaly. V novém školním roce toho bude mnohem víc. Teď si vybavuju výtvarnou výchovu, zeměpis, první stupeň, ale je to pro většinu oborů a do konce kalendářního roku bychom měli dát dohromady ty dlouhé kurzy pro všechny vzdělávací oblasti. Tak to jenom tak jako letem světem. Pak je tam ještě oblast, vlastně tu bych neměla zapomenout, jsou to konzultace, které ten projekt nabízí školám, a to v podstatě taky ve třech takových doménách. Jedna je, to jsou IT guru, kteří pomáhají školám s rozvojem infrastruktury, s nákupem vybavení pro novou informatiku nebo rozvoj digitálních kompetencí. Prostě konzultace k té technice ve škole a k jejímu zajištění. Potom jsou to konzultanti k tvorbě ŠVP, to jsou konzultanti, kteří ví, co se mění, o čem je informatika, jak nakládat s digitálními kompetencemi ve školním vzdělávacím programu a je možné si je pozvat na konzultanti. A pak jsou to krajští ICT metodici, kteří by měli konzultovat vlastně někde ten přesah technika, výuka, jak na to ve výuce, jak s tím pracovat, tedy pomoc možná nejvíce školním ICT metodikům vedení škol, jak tedy rozvíjet možná i digitální kompetence učitelů. A pak v těch vzdělávacích aktivitách ještě možná by bylo dobré zmínit, že máme takzvané vzdělávání pro sborovny, to nejsou kurzy pro jednotlivce, ale objednávají si lektory, říkáme jim létající lektoři, lelci, objednat si do sborovny někoho, kdo máme workshop k digitálním kompetencím a jak na ně ve škole. Takže to je možnost tam už od nějakého října, to jsme byli asi v 350 školách a pokračuje to dál. A od nového školního roku chystáme další vzdělávání pro sborovny s tématem kybernetická bezpečnost ve škole. Tak to možná, dost možná jsem zapomněla na něco, protože těch aktivit je tam opravdu, opravdu hodně. Tak já už jsem se pokusila dát nějaké linky do chatu, když tak možná, pokud pak budete mít chviličku, tak bych vás poprosila, jestli třeba vás ještě napadne nějaký důležitý link, který by tady naši posluchači měli zaznamenat, tak můžete klidně přidat. Myslím si, že to, co jste tady řekla, že je určitě dobrá zpráva pro všechny, že metodická podpora existuje, řešíme to tady na každém otevřeně o revizi, takže už teď nějaká metodická podpora je, takže to je skvělé. A já se rovnou zeptám, jestli má někdo nějaký dotaz přímo tady na garantku vzdělávací oblasti informatika. Myslím si, že je to docela dobrá příležitost, pokud vás toto téma zajímá, tak se zeptat přímo, tak klidně se ptejte, neváhejte. Já se zeptám Standa Husák, Simišpa Vejlova. Dobrý den.
Dobrý den. Dobrý den. Já bych měl takový dotaz. Ta, jak si umělá inteligence nás nemine, myslím si, že je to dobrý nástroj. A zajímalo by mě, jestli se třeba, jestli máte výsledky třeba i z nějaké školy, že by se s tím zabývali a měli nějaká třeba tvrdá data, jestli ty že žáci se v něčem zhorší a v něčem zlepší. Ne, tohle šetření podle mě ještě neproběhlo. Podle mě školy nějak více se začaly zabývat umělou inteligencí, tak jak se to dostalo na veřejnost. To znamená v loňském roce nejdřív. A jak působí umělá inteligence na výuku, se podle mě ještě nešetřilo. Takže to je ještě brzo, myslíte? Mm-hmm. Teď pokud vím, tak je to takové osahávání toho tématu. Co to umí, jak to působí na školu, co s tím pracují žáci, jak se vyrovnat. Je to vlastně to též, co řeší vysoké školy i jak se vyrovnat s tím, že vlastně umělá inteligence pomáhá řešit referáty, slohové práce například a podobně, ale toho je mnohem víc. Samozřejmě těch pomůcek je víc a je potřeba si s tím nějak si to vyzkoušet a vyhodnotit to. A ano, řada učitelů se tomu věnuje, vybavuju si na dubnu, myslím, byl DigiDay, který byl zaměřený přímo na umělou inteligenci a zacházení s ním, vystupovali tam učitelé, kteří s umělou inteligencí pracovali, takže jo, a dostává se to ven. Myslím si, že to je teď jako nějak se s tím vyrovnáváme a vzniká k tomu i ta podpora, i proto se tomu Národní pedagogický institut věnuje, je to skupina, kterou si vyžádalo ministerstvo školství, aby byla zřízena. Takže ano, je tu, začíná fungovat a pokud máte zájem se zapojit, tak směle do toho. Mě tak já vidím, že se... Ještě poznámku krátku. Mě právě na tom zaujalo, že jako starší ročník trošku znám to vzdělávání vždycky, kdy jsem měl třeba volný téma a nevěděl jsem, o čem psát. Což si myslím, že tady by to hodně jako pomohlo. Jo, v tom, že tomu dítěti vlastně to... ten chat nějaký napoví, co by mohl dělat, ale teďka jak s tím dál pracovat. Děkuju moc za odpověď. Tak a já vidím, že se už tady máme zdvižené dvě ruce, tak poprosím první na řadě pan Bořivavý Brdička, tak dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. Prosím vás, umělá inteligence je velmi populární téma a paní Růžečková už naznačila, že se to asi bude týkat nejenom informatiky, ona je samozřejmě garantem informatiky, ale je třeba si uvědomit, že ono to vlastně jako všechny technologie, ale teď ještě mnohem, mnohem jako je to evidentnější, to prostě ovlivňuje tu výuku zcela všude. Jo? Čili velkou chybou je si představovat, jako jestli ta umělá inteligence bude pomáhat nebo zhoršovat to, jako co učíme teď, ale v zásadě je nezbytný to sledovat tak, aby jsme si všimli, že prostě my musíme měnit cíle a učit jinak. Jo? A to samozřejmě je velmi nesnadné. A proto to asi nebude jenom záležitost informatiky a já se ptám teda nikoli paní Růžičkové, ale pana Ubra a vedení celé revize, jakým způsobem na to budeme reagovat napříč předměty v rámci celé revize. Děkuji. Tak otázka pro vedení projektu. Tak já už jsem se hlásil, ne, že bych to čekal, ale chtěl jsem právě doplnit, že paní Písková, hned vám dám slovo, jenom zareaguju na pana Brdičku, ano? Máme domluvené s naším IT oddělením, že právě pro tvůrce očekávaných výstupů uspořádáme taky setkání, kde vlastně ty dopady, které to na výuku obecně bude mít, kde je vlastně s nimi chceme seznámit, probrat to, tak aby i oni mohli odpovědněji uvažovat o tom, co vlastně
co vlastně ty děti se budou učit a proč některý vzdělávací obsah zařadit či nezařadit právě s ohledem na to, co nabídne umělá inteligence. A to jsme vlastně na začátku toho, co vlastně umí. Takže určitě chceme s tvůrci očekávaných výstupů probrat ty možnosti a i dopady na vlastní vzdělávací obsah a podpořit tím uvažování o tom, co je teda vlastně nezbytné ve vztahu k umělé inteligenci ponechat ve vzdělávacím obsahu, respektive když tam něco ponechávám, co umí umělá inteligence, tak by mělo být velmi jasné, proč to tam v tom vzdělávacím obsahu zůstává. Jestli mohu doplňkovou otázku, považujete kompetence za obsah? Já ano. Tak, to byla... Myslím, ještě lidé v chatu je otázka ke středním odborným školám. Tak jenom... Ano, já bych jenom poprosila, prosím, snažte se nám pokládat ty dotazy do toho slajda, protože v tom chatu se nám opravdu ztrácí, ale já jenom ji možná tedy přečtu. Prosíme o sdělení o předpokládaný termín, kdyby měla proběhnout změna RVP v oblasti informatiky pro střední školy. Tak, stav je nyní takový, měl by proběhnout letos, tak aby školy, které jsou na to připravené, mohly už září začít, ale teď je momentálně situace taková, že jsme aktualizovali ty rámcové vzdělávací programy a nad připomínkami, zapracovanými připomínkami, které šly ze stran asociací v odborném vzdělávání, se budeme scházet v pátek. To by mělo být finále před zpracováním podkladů pro poradu vedení ministerstva školství, které by mělo tu aktualizaci rámcových vzdělávacích programů schválit. Tedy předpokládám, že by se to mělo dít v průběhu června. Nedokážu ty termíny stanovit, nevím, jak ten harmonogram na ministerstvu se nakonec upraví. A zatím se mluví o termínu, kdyby školy měly zahájit výuku povinně, nejspíš v roce 2025, tak aby to bylo, a ten důvod pro to je, aby to bylo srovnané s gymnázií a současně, aby co nejméně žáků, kteří už začali s výukou informatiky na základních školách, nešlo na školu, která s tím ještě nezačala, nebo s tou informatikou se na střední škole nepotkali, aby žáci, kteří už mají informatiku na základce, v ní mohli pokračovat na střední škole. Gymnázia ty změny mají, ale střední odborné školy ještě ne, platných RVP. Takže mělo by to být od letoška. Předpokládám, že to se týká, jak máme ve slajdu dotaz, oborů H a L. Všech. Dobře. Ečka, Hčka, Mka, Lka, L5, L0, je všecko. Celá abeceda, výborně, děkujeme. Yes. A máme tady, už dlouho se nám tady hlásí paní Ružena Písková, takže já předávám slovo. Dobrý den všem. Já bych se chtěla zeptat paní Růžičkové a možná celého vedení projektu za pracovní skupinu Český jazyk a literatura. Když řešíme očekávané výstupy za český jazyk a řešíme jejich formulaci, tak se snažíme do toho integrovat i nějaký vztah k digitálním kompetencím, k informatickému myšlení a tak podobně. Je pro nás zatím v tuhle chvíli poměrně nejasné, do jaké míry a do jaké hloubky máme v tomhle postupovat. Pochopila jsem, že k tomu ještě bude nějaká metodika, že k tomu bude ještě nějaké setkání, to je v pořádku. Já se spíš chci zeptat na to, jestli můžeme se třeba obrátit na paní Růžičkovou nebo na tu skupinu pro informatiku o nějakou užší spolupráci, až dojde na to, že bychom mohli tyto výstupy do toho začlenit, to je první věc. A druhá věc je taková spíše nabídka nebo námět. Snažili jsme se u nás na fakultě v Plzni řešit digitální kompetence, rozvoj informatického myšlení a digitálních kompetencí přes praxi našich studentů. Když jsme dělali pedagogickou praxi, tak jsme požádali naše studenty, aby vytvořili metodické
nebo ne metodické, ale didaktické materiály, které potom ověřovali ve výuce a které směřovaly k rozvoji digitálních kompetencí. Takže já za sebe mohu teďko říct, že jsme za češtinu byli schopni vytvořit materiály prakticky ke všem těm podoblastem digitálních kompetencí, snad kromě využití nebo řešení nějakých technických problémů. Toto portfolio už existuje, takže dokážu si tohle pro češtinu představit a zároveň se trošičku bojím, aby ta digitální kompetence nebo ten soubor těch digitálních kompetencí nezůstal jenom u takzvaných klíčových kompetencí bez nějaké návaznosti na ty obory. Aby, jestli mi rozumíte, aby to nebylo tak, že prostě každý si to bude přehazovat jako horký brambor. A přesně jak bylo řečeno, a jak jste to řekla před chvílí vy, je to záležitost všech, ale aby to nebyla záležitost nikoho nakonec. Tak to jenom jo, k tomu. Tomu já budu ráda, když se spojíme. Teď ne nutně v těch velkých revizích, to taky samozřejmě, ale reaguju na ty materiály, abychom s nimi dále je mohli využívat, dávat je dál, zařadili je třeba do naší databáze, která se zobrazuje učitelům na těch oborových stránkách. A to jenom pro vás, paní Písková, ale i pro ostatní. Ten způsob, jakým my školám doporučujeme přistupovat k digitálním kompetencím, je způsob, kterému já jednoduše říkám, co za mě nikdo neudělá. Nikoliv tedy obracet se, jak vypadají popsané v obecné podobě digitální kompetence, to je jistě užitečné a je dobré, aby je každý znal, ale spíš se obracet do svých oborů, do těch mateřských, do těch společenskovědních, které my jako řeší, které ten jednotlivý předmět nebo obor řeší. A ptát se, co způsobily technologie za problémy nebo za nové věci a co z toho a jakým způsobem reflektovat ve výuce. Tedy takový jako jednoduchý příklad je zeměpis a digitální nebo webové mapy, tak tam zeměpis asi se nikoho neptá, jestli s tím má nějakým způsobem zacházet a určitě těmi věcmi. A to patří. Dopatří taky jako jedna malá kostička v mozaice digitálních kompetencí. A to samé doporučení je pro všechny obory. Některé budou mít těch problémů víc, se kterými se budou muset vyrovnat některé méně, ale platí to pro všechny. Obecně čeština, vzhledem k tomu, že řeší komunikační výchovu, tak minimálně jako v tomhle ohledu bude muset reagovat na změny, které technologie ke komunikaci a způsobům komunikace a tak dále způsobují. Občanská výchova nebo výchova k občanství určitě nějaké jako digitální prostředí a to přináší ať už vztahu mezi lidmi, konfliktům, právním hlediskům a tak dále, etickým otázkám. Výchova ke zdraví to též, nějaká prevence rizikových jevů a tak. A to bych takhle jsou spousty příkladů. Ve velkých revizích na to samozřejmě kolegové reagují, podobně jako jste to vy, paní Písková, popisovala v českém jazyce a nějakým způsobem s tím pracují. A určitě můžeme na tom spolupracovat, pokud byste o tom měli zájem. A jenom bych upozornila, je tady skupina ke klíčovým kompetencím a základním gramotnostem, kteří teda v tom nějakým způsobem připravují části RVP, kteří by teda v té spolupráci měli být zahrnuti. Tak já děkuji za odpověď. Ve slajdu žádnou další otázku, nebo někdo se tady objevilo. Tak to je ale na digitální kompetence, což se obávám, že není úplně tady na vás, Danielo, je to tak? Já jsem teď to k slajdu nekoukala. Tak, já se podívám. Tak nebylo by místo individuálních vzdělávacích akcí k rozvoji digitálních kompetencí, které zasáhnou jen malý zlomek učitelů, efektivnější připravit konkrétní materiály pro všechny? A myslím, že i tady v chatu byla nějaký dotaz ohledně nějaké platformy pro sdílení, setkávání a tak dále. Teď si nejsem jistá, jestli rozumím, co se myslí materiály pro všechny. Tak možná bychom poprosili tazatele, jestli by to mohl nějak specifikovat, jestli by se nemohl přihlásit a případně tedy ten dotaz nějak. Za mě moje zkušenost je, že učitel jde ke změnám přes konkrétní situaci z výuky. Určitě dřív nebo později musí dojít na nějaké jako strukturaci té znalosti, na nějaké porozumění kontextům a tak dále. Ale
pokud to bude v obecné rovině, tak to spousta lidí uzná, ale dopad do výuky to bude mít malý. Je potřeba tedy mít konkrétní příklady pro učitele prvního stupně pro nějaké téma, místo, kde žiju, které řeší, nebo badatelské aktivity v přírodovědě, nebo něco takového, a na nich ukazovat, jak to souvisí s rozvojem digitálních kompetencí, nebo v českém jazyce, jestli patří do českého jazyka i znalost typografických pravidel a kdy žáky přivést k tomu, že za tečkou se dělá mezera. Možná tehdy, když se jim říká, že na konci věty má být tečka, otazník nebo vykřičník, tedy v nějaké druhé, třetí třídě. Tak takové věci potom se nedají brát. Ve chvíli, kdy jsme v obecné rovině, tak vlastně to je všech a nikoho. A o tom už mluvila paní Písková. Tedy určitě by je potřeba obecná rovina, ale je potřeba pak jít po těch konkrétních věcech, protože ty konkrétní věci taky nemůžou být nechané na učitelích, aby si je domysleli sami a dobádali sami. Tak, teď se nám tady ozvala paní Sejdlová, nevím, jestli se chtěla hlásit nebo ne. Tak, každopádně, já se ještě tady, se nám objevil ve slajdu dotaz, ale asi není úplně celý. Mohli byste okomentovat odpověď AI na otázku, jak zařadit umělou inteligenci do výuky, a je tam dvojtečka, už tam není ta odpověď. Tak možná poprosím, jestli tazatel to dokončí, protože ano. Já tady... Ano, Jiří Dolejší, já jsem se... Dobrý den, já jsem se teďko, jako když se o tom bavíme, pokusil zeptat, jako umělé inteligence, co navrhuje. No, tak když se podíváte na jednotlivé body, které tady umělá inteligence navrhuje, tak ty body mě nepřipadnou vůbec špatný. A já si nemyslím, že teď je prostor na to, abychom to podrobně všecko diskutovali. Ale ta otázka jako do diskuze je samozřejmě, když už, a tohle je taková ta umělá inteligence chatbot 3.5, který je zadarmo volně přístupný komukoliv, chci konstatovat, že teda jako když ho zkouším na odborné problémy, tak do značné míry jako minimálně z poloviny je nedokonalý a selhává, zatímco třeba 4.0 už je podstatně lepší, tak přesto jeho návrhy jako jsou docela zajímavé a stojí vždycky za otázku, jako jestli v těch současných úvahách jsou nějakým způsobem obhospodařeny. Takže když se na to jenom podíváme, tak automatizace administrativních úkolů, personalizované učení, to mě připadá, že je velmi kruciální otázka a téma, virtuální asistenti, automatické hodnocení, analytika vzdělávacích dat. Prostě to jsou všechno docela rozumné náměty. Čili je jako aspoň nějaká minimální reakce na tohle? Děkuji. To znamená, možná ten dotaz tedy, Danielo, je, jestli při tvorbě vlastně těch výstupů nebo metodiky hodláte používat umělou inteligenci jako nějaký poradní hlas. Nejspíš je, ale teď, když si čtu tady zrovna ty odpovědi, tak se to za tolik netýká rámcových vzdělávacích programů, že? A tak úplně to nemáme v ruce, automatizace administrativních úkolů. Adaptivní softwary taky ne. Virtuální asistenti, to je všecko technika, která by měla být eventuálně školám teda k dispozici a někdo ji musí vyvinout a těm školám zpřístupnit. Takže tady já na to nemám odpověď. Tak a já jsem ještě viděla, že se tam tady děkujeme. A já jsem ještě viděla, že se tam hlásí paní Romana Sajdlová. Tak Lídie, než bude paní Sajdlová mluvit, tak ještě bych k tomu té otázce pana Dolejšího, já už jsem o tom tady mluvil, počítáme s tím, že pro ty tvůrce právě chceme udělat, teď nechci říct seminář, na to spíš možná bude diskuze, prostě opravdu takový vstup do toho, co umělá inteligence vlastně všechno může nahradit, respektive s čím může pomáhat, tak aby ti tvůrci o tom mohli lépe uvažovat, když píšou vzdělávací obsah. Nebo budou, protože my jsme na začátku. No za sebe můžu říct, že pokud jde o zařazení informatiky, tak mi moc nepomohla. Takže mám dalšího člověka, kterýho učit, o čem je informatika.
nebo další entitu, kterou učit, o čem je informatika, takže to jsem jako zatím vzdala a radši spolupracuju s kolegy, kteří do toho lépe vidí a mají, znají tu historii, ale možná, že se to zlepší, čím bude víc publikovaných materiálů a zdrojů pro ní. Tak a já už poprosím opravdu poslední dotazy, ještě vidím, že se hlásí pan Dolejší opět, tak jestli ještě máte nějaký dotaz. Jenom malinký komentář, děkuji panu kolegovi Uberovi za jeho komentář. Já myslím, že důležité je, abychom si uvědomili, že jako asi nebude fungovat přístup, že škola může být v podstatě taková, jako jsme zvyklí a procesy všechny takové, jako jsme zvyklí a ve vnějším světě se něco děje a na něco z toho zareagujeme, ale ten vnější svět jako do značné míry ovlivňuje celé prostředí a tedy jako asi nutně bude muset také ovlivňovat to, jak ta škola vypadá a pro jakou školu vlastně píšeme RVP. A to je, bych řekl, že to přineslo samozřejmě už dostupnost různých materiálů, ale přináší to speciálně ta umělá inteligence. Děkuju. Tak, já ještě děkuji za tenhle komentář. Ještě se zeptám znovu, jestli paní Sajdlová ještě přece jenom nechce ten svůj dotaz položit, protože se tady několikrát hlásila. Tak pokud ne, tak já bych poděkovala paní Daniele Růžičkové, že se byla tak laskavá a zdržela se tady s námi ještě díl, než jsme předpokládali. Takže moc děkujeme. Případně možná, jestli ještě chvíli vydrží třeba v chatu, pokud by někdo přece jenom ještě chtěl se něco doptat, nebo pokud by byla tak hodná a třeba tam ještě dodala nějaké zajímavé odkazy pro vás, pro všechny, kteří tady jste. A ještě jednou děkujeme moc. A já už pomalu předám tedy slovo ostatním. A ještě bych tady chtěli tedy přivítat pana Jiterského, zástupce MŠMT, už se přihlásil, takže vás tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer a samozřejmě manažerku projektu Kateřinu Lichtenberkovou. Takže Slido, odkaz máte v chatu, můžete pokládat otázky a už první otázky tam jsou, takže já se na ně možná rovnou přesunu. A první otázka tady Topka. Posunula se někam dál otázka druhého cizího jazyka? Tak možná Honzo, budeš na to reagovat? Jo, můžu, určitě. My jsme teď ve fázi, určitě víte, že máme nového pana ministra, takže my jsme teď ve fázi, kdy očekáváme jeho kompletní seznámení s dosavadním průběhem a procesem revize a s prvními výstupy z NPI a předpokládám, že i hned poté, co budeme mít výsledky šetření České školní inspekce k dalšímu cizímu jazyku, takže pan ministr zaujme nějaké stanovisko a přiblížíme se dále k rozhodnutí o tom, zdali další cizí jazyk budeme nabízet jako volitelný, nebo zdali zůstane jako povinný. Takže v tuto chvíli nevíme, ale čekáme na vyjádření pana ministra. Tak, asi žádné doplnění k tomu není třeba. Děkujeme moc. Další dotaz. Jo, já bych ještě k tomu jenom pro úplnost. Děkuji. Pro úplnost z hlediska vlastní tvorby, očekávaných výstupů, jsou obě ty varianty možné, protože ať už škola bude povinně nabízet, tak jak je to vlastně v tom návrhu, nebo ať to bude normální povinný předmět, tak ty očekávané výstupy budou připraveny stejně. Tak to je důležitá informace, děkuju. A teď něco praktického, co se ještě stihne do konce června v revizích RVP? Bude se pracovat o prázdninách? Tak to je asi otázka na manažerku projektu. Tak dobrý večer i ode mě. Tak my jsme se teď vrátili, teď máme za sebou odpoledne, kdy jsme se s garanty jednotlivých pracovních skupin a zástupci koncepční skupiny vrátili ke kritériům pro výběr obsahu do společného základu. Takže protože se ukázalo i na té první hrubé verzi očekávaných výstupů, že ne všechna ta kritéria jsou tvůrcům srozumitelná a bylo potřeba je trošku lépe interpretovat. Takže to jsou věci, které teď řešíme během června.
Zároveň během června budeme dokončovat návrh té celkové, to říkáme, architektury nebo designu toho RVP, zkonkretizovat vlastně tu celkovou koncepci, která mluví o nějakých východiscích, rámcích a podobně, tak ji vlastně zkonkretizovat do toho konkrétního návrhu. A co se týče, takže na tom pracujeme teď, aby během června tohleto bylo dojasněné, aby se vyřešily ty věci, abychom si i vyjednali některé a získali zpětnou vazbu i z ministerstva školství, že ty návrhy, které máme, tak v nich můžeme nějak dál pokračovat v jejich rozpracování. A co se týče práce o prázdninách, tak nepředpokládáme práci moc během července, ale určitě během srpna ano. Takže červen je teďka věnovaný vlastně k tomu, abychom se víc zaměřili ještě na ten společný základ, který se pak samozřejmě ještě bude jakoby upřesňovat v tom dalším procesu, ale trošku jsme ten harmonogram posunuli tak, abychom na tomhleto měli nějakým způsobem shodu a mohli se posouvat dál. Já bych jenom doplnil, že o prázdninách jsme práci plánovali podle toho původního plánu a také bude probíhat, byť bude trošku jinak rozložená. Tak, děkuju za upřesnění. A máme tady další dotaz ve slajdu. Reakce NPI k vizi zrušit 9. třídu základní školy a nahradit ji dvěma povinnými roky na střední škole. Jak to ovlivní revize, které počítají z 9 lety na základní škole? Tohle je otázka, kterou budeme řešit v nejbližších dnech na ministerstvu školství. Co se týče té náhrady, tak samozřejmě si tu situaci lze představit. Ten dopad na tvorbu rámcového vzdělávacího programu, vzhledem k tomu, v jaké jsme fázi, nemusí být tak zásadní, protože lze očekávat, že společný základ, respektive to, co je společné pro všechny děti a co si mají odnést ze základní školy, tak jako tak potřebujeme vydefinovat. A samozřejmě se může pak lišit, zda bude jenom 8 ročníků nebo 9 ročníků. A já věřím, že tu odpověď budeme znát. Tedy pokud bude 8 plus 2, tak jaký je časový horizont pro rozhodnutí o této záležitosti? Protože jistě všichni víte, že to znamená změnu zákona. Oni s tím souvisí i další otázky, jako například jestli 8 let bude 5 ročníků prvního stupně a 3 ročníky druhého stupně, nebo zda to bude třeba 4 plus 4, takže těch otevřených otázek je víc. To nám ale nebrání, abychom pokračovali v práci na formulaci společného základu. Samozřejmě to bude znamenat ještě další věci, které také, o kterých určitě bude diskuze na ministerstvu školství, a to, jaké bude přesně pojetí toho plus 2, to znamená, zda například budou ty dva ročníky totožné v těch středních školách, nebo zda nebudou totožné a budou ty vzdělávací programy středoškolské mít svoji identitu, tak jak to bylo dosud. Tak děkuji a hlásí se pan Husák, tak já předávám slovo. Standa Husák, ještě jednou, já právě k tomu, co jste říkal nakonec, pane Ube, by mě právě zajímalo třeba, jak tohle by mělo být v učňovském školství. Nebo to je ještě předčasná otázka? Mohli bychom jenom spekulovat, takže z tohoto důvodu je to opravdu předčasné. Děkuji. Tak, jestli ještě k tomu nějaké dotazy, případně samozřejmě připomínám, můžete právě se přihlásit i takto přímo přes obrazovku. A pokud ne, tak já zamířím zpět do slajda a my už jsme tady o tom trošku hovořili v souvislosti s informatikou, kdy bude dokončena metodika pro SOV. U
No, to můžu já. Na ní se začíná teď pracovat, bude to záviset na tom, v jaké podobě se odborné vzdělávání nakonec schválí, ale už teď se připravují vlastně podobné nebo analogické programy a materiály pro školy, jako je pro základní vzdělávání a vzniká pro gymnaziální vzdělávání. To znamená nějaká informace o tom, co se kde mění a co to znamená, potom nějaké základní materiály, pomoc k tvorbě školních vzdělávacích programů a dál potom pomoc pro jednotlivé všeobecně vzdělávací předměty, teda především, protože tam ta situace v odborném vzdělávání je složitější, protože to musí vznikat specificky jednak pro ty obory EH a M v základu, ale i možná pro zaměření a víc se jak informatika, tak digitální kompetence by měly zaměřovat i na to provázání s tou odbornou částí ve smyslu, pokud se budou učit pracovat s nějakými systémy, tak to budou systémy, které odpovídají té jejich odborné praxi a podobně. Tak to jenom k tomu a na té se pracuje, kdy bude hotová. No první by měla být hotová s tím, jak vyjdou, alespoň ty první informace, co se jak kde mění a nějaké webináře pro vedení škol a koordinátory ŠVP už na podzim. A dál se bude připravovat ta podpora tak, jak budeme mít na to autory a budeme stíhat co nejdřív. No, víc asi k tomu nejsem schopná říct. Takže ale každopádně ten nějaký začátek už je, teď a první vzdělávání už na podzim tohoto roku, takže to je určitě důležitá zpráva. Tak, děkuju. A já se tady zeptám, jestli jsou nějaké další dotazy. Protože Slido se nám vyprázdnilo, tak prosím, neváhejte a ptejte se. Co vás zajímá k revizím RVPZV? Tak já možná, než budou nějaké další dotazy, tak bych toho využil a přece jenom trošku tady zhrnul, co se stalo za ten měsíc, co jsme se neviděli. Už na minulém otevřeně o revizi jsme mluvili o tom, že pracovní skupiny, že se jim podařilo připravit ty první hrubé návrhy, co může být ve společném obsahu. Poté se na to vrhly koordinační skupiny, jejichž úkolem je poskytnout první zpětnou vazbu. To se také stalo, pracovní skupiny obě dvě, vlastně všechny tři, připravili zpětnou vazbu těm skupinám, které tvořili. A nyní i probíhá, Katko, ještě probíhá, že jo, předávání těch zkušeností přímo mezi koordinačními skupinami a garanty vzdělávacích oblastí, tak aby bylo možné o těch věcech diskutovat. Nahrává se to, takže vlastně i ti další členové pracovních skupin tyhle věci postupně mají k dispozici. A já jenom tak, jak jsem se také nahlížel do těch očekávaných výstupů, tak musím říct, že jsou na velmi různorodé, různě zpracované, což jsme tak trochu očekávali. Ta doba nebyla příliš dlouhá na tu přípravu té první verze. Některé jsou třeba vícečetné, některé jsou postavené jednoduše, některé jsou hodně obecné, některé jsou zase hodně konkrétní. Celkově je jich asi 1400, což je obrovský počet a je jasné, že nás čeká zeštíhlování toho počtu a budeme také dál pracovat na těch kritériích, o kterých tady říkala Kateřina, abychom je lépe vzájemně jim rozuměli a mohli je efektivněji používat při té další práci. A ještě jsem nezmínila, pardon, jestli můžu doplnit, že zároveň vlastně spouštíme takový jako proces většího zaškolení do tvorby očekávaných výstupů. V rámci koncepční skupiny jsme k tomu vytvořili metodický materiál, který vlastně popisuje, jak má vypadat očekávaný výstup, jaké jsou ty další náležitosti v té takzvané těsné metodické podpoře, tam, tak aby byly ty očekávané výstupy
srozumitelné a tak. A ve čtvrtek vlastně k tomu máme pro tvůrce první webinář, kterým vlastně vstoupíme do tady toho procesu a začneme víc pracovat na formulacích očekávaného výstupu, na tom, aby se ty formulace vlastně posouvaly tak, aby byly srozumitelné pro učitele, tak, aby byly vlastně vyladěné a tak. Tak, jinak celkově jsme to vyhodnotili tak, že bude potřeba o něco víc času, než jsme původně plánovali na tu druhou etapu, tak, aby vlastně jsme se dokázali lépe naladit a sladit v tom pojetí očekávaných výstupů. No a samozřejmě už je vidět v některých oborech vzájemné překryvy očekávaných výstupů toho prvního návrhu, takže to je další věc, kterou budeme se skupinami postupně řešit. Tak a hlásí se paní Vladimíra Spelková, tak já předávám slovo. Ano, dobrý den, já vás všichni zdravím. Já jsem musela na chvíli odejít, tak jestli se zeptám na to, co tu zaznělo, tak se dopředu omlouvám. Jak to teď aktuálně vypadá s takovou poměrně dost medializovanou oblastí umění a kultura, kde byly ty dvě verze? Takže jenom se ptám, když tak stručně, na aktuální situaci. Děkuju. Tak aktuální situace je taková, že ty dvě verze, které vznikly, tak z našeho pohledu to stále vnímáme jako určitý návrh a pohled na to, co by mohlo a nemohlo být. Ale to, co je podstatné, soustředujeme se právě na formulaci očekávaných výstupů. Ta skupina, asi víte, že 14 členů za hudební obor a výtvarný obor odešlo, takže tam vlastně v této chvíli zůstal jeden zástupce za výtvarku, jeden zástupce za hudebku a přede mnou ještě je další komunikace s těmi 14, protože předpokládám, že v nějakém rozsahu, a na to nám odpoví ještě jednání u pana ministra, respektive s ministerstvem školství, budeme potřeba doplnit, protože jeden a jeden člověk se nám jeví málo na to, abychom vlastně mohli tu hudebku a výtvarku dobře naformulovat. Jinak ta zbylá skupina velmi usilovně pracovala a na ten obor se zatím dívá opravdu jakoby z té vyšší výše a podařilo se jim připravit očekávané výstupy na úrovni vzdělávací oblasti, ale všechny ty obory té následující etapě čeká formulovat ten základ, který je pro každý ten obor specifický a se kterým by ty děti měly odejít. Teprve potom, až to budeme mít pohromadě, já už jsem o tom mluvil víckrát, přijde čas na to rozhodovat o tom, jaké jsou tam duplicity. Já předpokládám, že řada věcí zjistíme, že vlastně jí budou navrhovat třeba výtvarkáři a film a řada z nich bude vlastně obdobných, respektive bude možné je vlastně nějakým způsobem společně formulovat. A o těch dalších tam potom budeme jednat, kde je to nejvhodnější místo pro jejich zařazení. Takže teď to hlavní je naformulovat v tom dalším kole očekávané výstupy za všech těch pět oborů, které tam v té umění a kultuře jsou. Děkuju. Tak a já bych možná ještě tady dodala, možná to patří k tomu informačnímu bloku, který tady pan ředitel zahájil, a to, že byly tento týden publikovány odpovědi na dotazy ke koncepcím, které jsme sbírali pomocí dotazníků. Takže naleznete odpovědi, které zpracovali garanti ke všem dotazům, ke všem koncepcím na našich webových stránkách Velké revize. Takže pokud vás to zajímá, samozřejmě jsou tam i dotazy k tématu hudební, výtvarná výchova, vůbec umění a kultura, takže se můžete podívat. Tak, já se zeptám, jestli jsou tady nějaké další dotazy tady přímo u nás. Tak, je určeno, jak bude vypadat výstup výtvarné hudební výchovy, zvolila se již varianta. Tak to jsme, myslím, odpověděli, zatím varianta se nezvolila. Tak,
kdy budou představena konkrétní pojetí oborů, oblastí a podoba očekávaných výstupů veřejnosti. Tak na to můžu když tak i odpovědět, že je to taková i procesní trošku otázka, tak nyní pracujeme v harmonogramu s termínem, nebo my předpokládáme, že bude veřejné, nebo plánujeme veřejné připomínkové řízení na vlastně celé RVP, to okamžiku, kde bude první návrh celého RVP hotový, a to předpokládáme, že by mělo proběhnout v říjnu. Tak a s tím souvisí i tady otázka druhá, a to zda počítáte s nějakou formou diskuze nad návrhy oborů oblastí s odbornou veřejností. A určitě to bude všechno kompletně v tom říjnu. To, o čem já hodně uvažuji, zda a jakým způsobem nabídnout informaci o nějakém průběžném stavu očekávaných výstupů. Samozřejmě by bylo problematické to zveřejňovat hnedka po tom prvním kole, ale pokud se nám podaří dospět k nějakému lepšímu stvárnění očekávaných výstupů, respektive toho společného základu, tak budu rád, pokud z garanty a v pracovních skupinách prodiskutujeme, že bychom vlastně ty dílčí nebo průběžné výstupy nějakým způsobem vhodným, aspoň jako ukázky, poskytli ven. Nebude to klasické připomínkové řízení, spíš informace o tom, jakým směrem se v pracovních skupinách při tvorbě očekávaných výstupů ubíráme. Určitě se někdo ozve, s tím můžeme počítat, ale vlastní velké připomínkové řízení by mělo být v tom říjnu. A jenom doplním, že určitě to připomínkové řízení neplánujeme jenom jako formu písemnou, že dostanete text, kterému se můžete vyjádřit, ale že tam v tom podzimním období by měly proběhnout i takovéhle diskuzní akce, a určitě chceme také využít potenciálu třeba metodických kabinetů SIPO a dalších platform, které už dnes existují, tak abychom to vlastně diskutovali ty věci už v existujících platformách. Tak další věc, která se může stát, že dospějeme k nějakým třeba dvěma variantám a budeme se chtít zeptat nejen v té naší konzultační skupině, ale možná i ven na to, co si vlastně učitelé o tom myslí, jaká varianta pro ně by byla zajímavější nebo příznivější, pochopitelnější. Takže může se stát i to, že se budeme, řekněme, ptát na to, na názor vlastně učitelů, ředitelů, jak vlastně některá z variant, jak by ji přijímali, nepřijímali. A to samozřejmě můžeme dělat až s ohledem na to, jak budou postupovat prázdniny, takže takovéto dotazy spíš bych očekával někdy v tom posledním týdnu srpnu, kdy už přece jenom většina kantorů je zpátky ve školách. Tak já děkuji. Jestli k tomuto tématu je to všechno, tak ve slajdu se trošku zase vracíme k umělé inteligenci s otázkou, zase chystá výzkum relevance údajů od AI, jak podporovat kritické myšlení u zdrojů z umělé inteligence. Tak nevím, jestli ještě tady máme Danielu Růžičkou, vidím, že máme, tak jestli ještě třeba by nám k tomu něco mohla říct. Já jsem se stala odborníkem na umělou inteligenci, ale nejsem, prosím vás, ano. Takže možná... Mezi námi Brom, tady ano. Cyril Brom zmiňoval v chatu, co jsem se dívala, je tu s námi, že jste... Ale to není asi úplně odpověď na tuhle otázku, ale možná k tomu má informace a volala bych si ho o pomoc. Je to teda mimo jiné i oponent naší tvůrčí skupiny, ale že se výzkum chystá, výzkumné projekty například na téma zapojení ChatGPT do výuky a jaké to má dopady, se teprve rozjíždějí, psal v chatu na jednu z těch prvních otázek v souvislosti s umělou inteligencí, které jsem dostala. Tak pan Brom, myslím, že už je připravený, nebo ne?
Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem slyšet. Ano, slyšet. Jo, já jsem totiž nějak špatně připojen. No, jako v akademické sféře výzkumy tohoto typu začínají, ale rozjíždí se opravdu poslední prostě rok třeba, jo, takže já bych nečekal, že budou nějaké dramatické výsledky v horizontu malých jednotek let, jo, že jako bude to prostě trvat a já osobně nevím o tom výzkumu, přesně jako o tom, který byl dotazován, ale já taky nevím všechno, je možný, že něco takového vzniká. Jo, vím o nějakých výzkumech v Čechách, které se týkají třeba použití ChatGPT a tak dále, ale no, myslím si, že jako budeme muset improvizovat. To je asi hlavní myšlenka, kterou bych pro následující rok, dva, tři chtěl říct. Tak. Takže možná ta informace je, že tedy na nějaké výsledky prvních šetření v souvislosti s umělou inteligencí si ještě 2-3 roky musíme počkat, je to tak? Tak, takhle, jako ty výsledky už se nějaké objevují, ale je potřeba si uvědomit, že aby se udělala rigorózní studie, tak to nějakou dobu trvá. A i v těch jakoby nejzrychlenějších modelech prostě získat ta data trvá třeba půl roku, rok, a potom opublikovat tu studii trvá třeba dalšího půl roku. Čili pokud někdo začal před rokem, tak teď nějaké výsledky má, ale ten, jak si vývoj té technologie je natolik rychlý, že ta technologie bude vždycky dostupná trochu dřív, než budou k dispozici data zhodnocující ty výsledky, respektive zapojení do výuky, no. Jo, takže nějaké výsledky se objevují, ale nedostaneme rychlé odpovědi na všechny otázky, které chceme a obecně to prostě bude trvat nějaký ten pátek. Tak já tady v chatu vidím, a teď se strašně omlouvám, ale podle příjmení prostě nepoznám, jestli se Tak v případě, jestli třeba k tomuto ještě něco máte, co byste nám mohl k tomu říct, tak my budeme rádi. Jo, můžu. Vidíte mě a slyšíte mě? Vidíme, slyšíme, ale zatím nevidíme. Takže mě slyšíte aspoň, jo? Ano. Super, výborně. Tak já už se umělé inteligenci nějakou dobu věnuji. V podstatě, ano, tady správně zaznělo, budeme improvizovat. Umělou inteligenci objevíte všude, kde se zpracovávají data. Vůbec se toho nebojte, klidně se do toho puste. Děláme na to teď za 2 týdny workshop, klidně se můžete přijet podívat. Ty možnosti jsou obrovské a postavení její současné je zhruba podobné, jak to bylo se všemi předchozími technologiemi, jako například elektřina a podobně. Tady jsem viděl obrázek ChatGPT, to není jediná aplikace, samozřejmě té umělé inteligence je jich spousta. Je to doslova exploze toho, co dneska fičí, počínaje generováním obrázků, videí, hudby a tak dále. To ChatGPT, které tady bylo ukázáno, to je vlastně to základní, ta 3.5. S tím, že když si zaplatíte za nějakých zhruba $20, dostanete se do té vyšší varianty GPT-4. Co se týká relevance, samozřejmě ChatGPT to není jako, že sednete, vložíte do toho blbosti a vypadnou vám z toho úžasné věci. Většinou platí, že vložíte blbosti a dostanete blbosti. A musíte se prostě naučit s tou umělou inteligencí pracovat. Říká se tomu prompt engineering. Už to vypadá, že snad bude nějaký nový obor nebo něco v tom smyslu. A vy se musíte prostě naučit, jak ta umělá inteligence vnímá ten svět. Jo, je to na takzvaném NLPčku, čili Natural Language Processing. A zase já doporučuji si třeba nechat popisovat v takových programech, jako je Midjourney, nebo Leonardo AI, nebo Gencraft, jak ona prostě vnímá třeba z obraz. Jo, vy můžete prostě si tam vložit libovolný obrázek a nechat si tou umělou inteligenci popsat, jak ona vlastně textově ten obrázek vidí. Jo? To jenom je takový nástřel. A těch možností využití je strašně moc. V matematice opravdu, kde si vzpomenete, nebo parádní věc půjde s tím automatizovat spoustu věcí. Například tam jeden z mnoha možností. Chcete pro děti 15 pracovních listů do angličtiny, tak mu řeknete, máte 2 možnosti, buď to ovládnete programově, ale já řeknu tu uživatelskou, tak si prostě najdete článek třeba někde sportovní na BBC a řekne mu, shrň mi tento článek
na, řekněme, 100 slov, vytvoř mi oboustranný slovník a k tomu mi vytvoř třeba z dvě otázky. Jo, pak případně můžete říct, aby upravil obrazek, teda ten text pro 13-leté dítě. A vypadnou vám z toho zajímavé výstupy, které si samozřejmě musíte zkontrolovat. Jo, takže když se třeba je schopné to generovat různé úrovně, dá se v tom experimentovat perfektně v češtině. Mám třeba odzkoušeno, že jsem si nechal vygenerovat, jak probíhá operace srdce. Když jsem z Třince, tak u nás to je takové aktuální tady. A potom jsem vlastně řekl ChatGPT, ať nám v podstatě tu operaci srdce popíše ve stylu Jaroslava Haška a jeho dobrého vojáka Švejka. Jo, fakt těch možností, to je opravdu jenom na vaší fantazii. Můžu možná, třeba hodit výstup do chatu. Mohla bych jenom tady navázat na to, co vy jste vlastně řekl o tom, že když tam dáte blbosti, dostanete blbosti, musíte se s ní naučit pracovat. Možná, že tohle je otázka vlastně, která je důležitá, jestli vlastně se třeba v rámci revizí uvažuje o nějaké další gramotnosti ve souvislosti s umělou inteligencí. Jestli to bude nová gramotnost. No, já to spíš vnímám tak, ale je tady Daniela určitě ještě a ne, dáme slovo panu Wagnerovi a budu reagovat potom, on je větší odborník. No, dobrý den, já se omlouvám, jsem se připojil teprve před chvilkou, ale k té umělé inteligenci tam je důležitý si uvědomit, že ty aplikace umělé inteligence prostě tady existují dlouhá léta a jsou prostě už v nejrůznějších aplikacích, které běžně používáme. Jo, akorát, že o tom nevíme a teďka vlastně to došlo do nějakého dalšího stádia, kdy ty nástroje prostě jsou k dispozici pro další implementace. Jo, čili teďka je spíš otázka, kam všude se ty nástroje umělé inteligence můžou použít. Vzdělávání je jedna z nich, ale já když udělám nějakou malou analogii, tak to máte jako když máte kvalitní vyhledávač třeba Google, tak položit otázku, když něco hledáte, tak taky musíte mít nějakou znalost. Jak nějaký strategie se musí naučit. Takže to samé je s tou umělou inteligencí, jaká tady ten záběr je výrazně širší. Takže je tady spousta aktivit, já nevím, AI dětem, Evy Nečasový a další, ale nemyslím si, že by to byla nějaká další gramotnost. Jo? To je prostě součástí informatiky jako takový a ten informatika jako nejrychleji se vyvíjející obor, tak samozřejmě prostě hal se to bude měnit průběžně. Jo, jako to, co jsme se učili před 5 lety, tak už můžeme klidně zapomínat v mnoha věcech. Takže já bych se toho ani nebál, je to prostě přirozená součást vývoje prostě v tomto oblasti. Díky. Já bych možná ještě v podstatě zopakoval nebo parafrázoval to, co říkala Daniela Růžičková na začátku, že vlastně umělá inteligence v informatice se asi budeme učit o ní, to znamená, jak vlastně pracuje, co je zatím a to ostatní, tedy jak se to projevuje v jednotlivých oborech a jak s tím pracovat v jednotlivých oborech, to asi bude i nadále součástí digitální kompetence, aspoň takhle to vnímám. A tak, jak říkal pan Wagner, vlastně ono se to do toho našeho života a do toho školního života dostane přirozeně a to, co bude naší rolí a čemu určitě budeme chtít pomoci, a Daniela Růžičková o tom už mluvila, je, jak třeba učitelům, kterým to tolik nejde, nemají k tomu takový vztah, jak jim pomoci s tím zpracováním a pochopením toho, co vlastně pro děti tato nová služba přinese za možnosti. Mnohem obtížnější bude uvažovat o tom, jestli nějaký ze vzdělávací obsah, který jsme dosud měli běžně v RVP, tam opravdu nutně musí být. Pokud ano, tak proč, když má nějakou vazbu na to, co nám umělá inteligence může nyní poskytnout. Tak já děkuji. A zeptám se, jestli jsou tady ještě nějaké další dotazy. Ve slajdu zatím nic nemáme. A nebo pokud... Já vidím dotazy nějaké v chatu, protože se občas na něj dívám. Takže možná... Takže pokud máte, tak já předám slovo tady svému moderátorovskému kolegovi, panu řediteli. Tak tam se objevily ještě nějaká vyjádření k
8 plus 2. Já to jako nechci nějak rozebírat ani komentovat, jenom to, co o tom vím já, tak ten záměr, který jako je představovaný, je ten, že vlastně by se výrazně měla posílit všeobecná složka na středních odborných školách, tedy vlastně na té střední úrovni, s tím, že potom získání nějaké plné kvalifikace, to znamená profesní kvalifikace, k tomu by mohlo dojít až v terciálním stupni. Pan ministr hovořil o profesních bakalářských programech například, nebo si můžeme představit nějaké posílení vyššího odborného vzdělávání a nebo nějakých kratších studií. To samozřejmě znamená nějaký čas, ale pokud si to takto představíte, že by vlastně došlo k posílení té všeobecné složky ve středních školách, tak potom opravdu nemusí být nezbytné, abychom měli 9 ročníků toho všeobecného vzdělávání. A teď jenom se snažím vlastně popsat ten záměr, který, se kterým jsem se já mohl seznámit. Já v tom případě možná tady ještě pokračovala jedním takovým dotazem, který se objevil v chatu, který s tím souvisí, a to zda podle vašeho názoru jako vůbec je možné dokončit formulaci očekávaných výstupů, když není jasné, zda na jejich splnění bude 8 či 9 let a zda bychom neměli vyžadovat nějaký jasný požadavek na jasné zadání. Pardon. No, řekl bych, že o tom budeme jednat na ministerstvu, to je úplně jasné, ale pokud si to představím, tak my se snažíme naformulovat o tom, co má být tím základem. A to si myslím, že můžeme formulovat, a v těch atributech každého toho výstupu má mimo jiné být, na jaké úrovni si vlastně ty děti, třeba v optimální úrovni, si mají vlastně ten výstup odnést do života, a tady si dokážu představit, že vlastně třeba tady může být nějaký rozdíl potom mezi osmi a devíti lety. Ono nás čeká o tom tak jako tak uvažování směrem vlastně dál, tak jako tak i teď bychom uvažovali, jak postavit gymnázium v návaznosti na těch 9 ročníků. Takhle budeme uvažovat o tom, jak to postavit na 8 ročníků. To tady se týká středního odborného vzdělávání i učňovského školství. Takže já teď bych nedělal předčasné závěry. My zatím pracujeme s těmi 9 lety a v nejbližších odhadnu asi týdnech budem vědět pravděpodobně víc. Tak hlásí se pan Wagner. Děkuji, já mám jenom k tomu takový moji hypotézu, že ten přechod je možný v horizontu nějakých 6-7 let, nikoliv rychle, to znamená za těch 6-7 let budeme vlastně v době, kdy budeme připravovat další revizi RVPZV, takže já myslím, že teďka je to naprosto předčasný, a vzhledem k tomu, že zatím jsem neviděl žádný solidní podklady k tomu návrhu paní poslankyně Zajíčkové, tak jako i pochybuju, že ta diskuze prostě bude nějaká rychlá, nebo že bude nějaké rychlé politické rozhodnutí. Děkuju. Tak jako, kdybych to vzal zrychleně, tak v podstatě, ale během třeba roku, dvou, by to rychlé rozhodnutí mohlo být i schválené v zákoně, pokud si to vezmeme nějak procesně. To už budou volby, a to nedělejte si iluze. Znám ty mechanismy. Pane Wagner, já si nedělám, já jenom hledám nějaké rozmezí nejmenší a nebo nějaké, řekněme, jiné, další. Tak hlásí se ještě paní Spilková. No, já bych chtěla navázat na pana Wagnera, protože naprosto souhlasím s tím názorem a divila bych se, kdybych byla osobně zodpovědná za revizi, tak jako za kvalitu těch revizí, tak si nedovedu představit, že bych přistoupila na to, že tak zásadní věc, jako jestli bude ta revize pro základní vzdělávání jako 8letá nebo 9letá, tak to si myslím, že prostě v takovémhle módu se nedá jako pracovat. A souhlasím s tím, to není otázka roku nebo dvou,
Zákon o pedagogických pracovnicích se projednává celkem 5 let, jo, a k tomu, vzhledem k tomu, že to už tu bylo, těch 8+2, tak se dá očekávat, že bude velký jako nesouhlas z hlediska různých asociací a tak dále. A takže si myslím, že prostě, a ty revize jsou potřeba udělat teď, já bych to taky viděla až na další revizi. A to, co jste řekl, pane Uber, jasně, všichni víme, že u nás to učňovské školství, že to střední školství vyžaduje zásadní reformu, ale proč se teda nedělá jako reforma středního vzdělávání, středoškolského? Tohle prostě, kdyby se to stihlo, což doufám, že se to nestihne v horizontu roku nebo dvou, tak se vypustí džin z lahve a možná se rozloží základní škola. Toto se prostě nedá kvalitně udělat jako v takhle krátké době. No. A nemyslím si, jak byste řekl, že přeci víme, co je základní vzdělávání, že se dají ty očekávané výstupy postavit. Já si myslím, že se nedají, jestli nevíme. A to byl můj dotaz, který paní Valešová, děkuju za to, četla z toho četu. Pokud nevíme, jestli na jejich splnění bude potřeba 8 nebo 9 let, tak to je, tak to ovlivní formulaci těch očekávaných výstupů. Takže já si myslím, že byste fakt měli požadovat po té vzdělávací politice, aby jasně vymezila vám ty limity, ten rámec. A je pravda to, co vystřela paní Zajíčková, to sledujeme, no to prostě je zatím výstřel, to není žádná jako koncepce, s kterou podle mě by se dalo seriózně pracovat. Tečka, to je jenom pro vás jako podnět, jo, že to, a jako tady jsem měla potřebu navázat na pana Wagnera, protože v tomhle s ním fakt jako souhlasím, že není reálné to, tím, že tam je potřeba legislativní úprava to udělat rychle. Já se jenom zeptám, jestli je nějaká reakce na to, pane řediteli, anebo jestli dáme rovnou slovo panu Wagnerovi. Já na to myslím, že není potřeba reagovat, mně to je celkem jasné, to, o čem tady mluvíme, a současně říkám, že prostě můžeme pracovat na formulaci společného základu a já věřím, že ta jednání, která budou probíhat, dají ty odpovědi, které potřebujeme. Tak pan Wagner ještě k tomu. Já to mám ještě technickou poznámku, ale tam nejde jako 9:8, tam se vlastně zkracuje druhý stupeň ze 4 na 3, jo, což to znamená o 25%, o čtvrtinu, jo, což je úplně co jiného a to je jako výrazně větší zásah, než byl předtím, když se zkracilo z 9 na těch 8, 4+4, že jo, takže jenom na tohle to upozorňuju. Ale říkám, je to, já myslím, že to je naprosto předčasný a je zbytečný s tím ztrácet čas. Tak, děkujeme. A já se zeptám, jestli jsou nějaké další dotazy nebo nějaké další reakce. Ve slajdu nic zatím se neobjevilo, tak jestli se chcete přímo přihlásit. A nebo jestli nám zatím vedení projektu vyplní ještě nějakými zajímavými informacemi tu chvilku, než se třeba rozmyslíte, na co byste se chtěli zeptat. Zaspíváme si. A nebo pan Jitrský by nám mohl něco milého říci. To bych mohl, já jsem teď dojedl bagetu, strašně jsem se chtěl zapojit do té diskuze, která se týkala rozhodování o 8+2, 9+1, 4+4. Souhlasím naprosto s tím, že než bude vyjasněno, tak je zcela zbytečné tuto debatu vést a považuji za zásadní, aby před konečnou formulací očekávaných výstupů, které mají být formulovány do uzlových bodů 5-9 v tuto chvíli a 3 pro základní gramotnosti, musí být takhle otázka zodpovězena. Takže počkejme na to, až bude vedena odborná diskuze, až padne konečné rozhodnutí a následně je potřeba postoupit ke konečné formulaci očekávaných výstupů. Tak děkujeme. A já se tady znovu zeptám, jestli ještě máme nějaké tady dotazy, něco, co byste chtěli vědět o revizi. Lidie, já jsem tam zahlédl v chatu ještě taky otázku, kde bude natočené video z tohoto setkání, tak možná byste to mohla připomenout. Ano, takže videa ze setkání publikujeme na webu Velké revize
je to tam vždycky v událostech, v aktualitách, takže určitě tam najdete celý archiv. A mělo by to tam být, doufejme, do začátku příštího týdne. Budeme se snažit. A možná bychom ještě měli říct, že příští otevřeně o revizi pro veřejnost nebude, protože je to, to padá vlastně, jestli se nemýlím, na svátek, nebo je to těsně kolem něj. Myslím, že je to přímo na svátek, to padá. Takže znovu další vysílání pro veřejnost bude na začátku srpna, zase první úterý v srpnu. Každopádně zase dostanete určitě newsletter, takže s odkazem a se všemi informacemi. Tak, ještě nějaké dotazy, cokoliv, nebo jestli tady kolegové zachytili něco v chatu, já chat trošku nestíhám. No a pokud ne, tak možná zase budeme uzavírat a ono během toho uzavírání se vždycky ještě, to je nějaká taková jako inspirativní chvilka, se nějaký dotaz vždycky objeví. Tak. Tak Lidie, pokud nejsou dotazy, nejsou ani... Nevidím žádné, takže v tom případě poprosím... Ani ve slajdu, ještě se tam mrkněte taky. Ve slajdu také ne, slajdu kontroluji pečlivě, není nic, takže možná poprosím teda o nějaké uzavření, něco milého na závěr. Tak já jsem zase velmi rád, že vás tady bylo víc než 120, krásný počet. Jenom mě vždycky trošku mrzí, když vás tady je tak velké množství, že se někteří třeba na něco nezeptají. Možná, kdybyste zeptali, pak bych toho litoval, ale klidně do toho a těším se na další setkání. A protože se pravděpodobně s některými z vás už do prázdnin neuvidíme, s některými asi ano, protože budeme mít ještě otevřeně o revizi dovnitř do pracovních skupin, tak asi někteří z vás přijdou, ale s těmi, kterými se neuvidím, tak přeji, abyste si ve školách odpočinuli o velkých prázdninách a po prázdninách vás budou možná čekat už očekávané výstupy. Velké prázdniny vás připraví na velké revize. Tak. Já jsem se také chtěla přidat s přáním krásného léta a abyste si i užili nějakou dovolenou, pokud vás čeká, takže určitě chce to trošku načerpat sluníčka, energii a zase do dalších potom prací. Děkujeme. Já jsem tak, pochopil, jak že jsem se říkala, uvidíme já vás zastavím, pane Jiterský, prostě vás si necháme až nakonec. A je to ta inspirace, prostě vždycky ty závěrečné slova prostě inspirují tady, prostě slajdo se otevírá, takže super. Kdy budou publikovány výstupy? V tisku proběhlo, že na přelomu května a června. A otázka je, kde berou novináři tyto mylné informace? Tak já možná odpovím rovnou od nás ne. Tak ono to je takové složitější, protože víte, že vlastně postupujeme ve třech iteracích, chceme se k těm očekávaným výstupkům dostat na třikrát a pokud někdo vezme už tu první iteraci, ten první výstup, včetně zpětné vazby, jakože už je to hotové, tak se může stát, že prostě taková informace je venku. Ale opravdu to tak není, očekávané výstupy zatím nemáme. Teda myslím, celá hotové. Tak a máme tady poznámku ve slajdu, že až publikujeme výstupy, tak diskuze bude určitě bouřlivá, teď se není na co ptát, tak my se budeme těšit na podzim, na podzimní bouři. Proto já bych byl rád, aby se nám podařilo opravdu se domluvit a nějakou pokročilejší verzi těch výstupů už dát aspoň nějaké podobě ven pro informaci, ne zatím na připomínkování, ale prostě tak, aby to v tom říjnu potom nebylo tak velké překvapení, anebo naopak zklamání, nebo naopak naděje. Takže byl bych rád, kdybychom našli nějakou cestu. A vyhli se bouřím. Super. Tak
Já předám tedy slovo panu Jiterskému. Já jsem jenom krátce chtěl říct, že všichni přáli hezké prázdniny, ale já vím, že kolegové a kolegyně z praxe mají před sebou ještě velmi náročné období a to je závěr školního roku, červen. Tak bych vám chtěl popřát, abyste ho zvládli pokud možno bez újmy na zdraví, fyzickém i psychickém, abyste rozdali krásná vysvědčení, která budou motivovat vaše žáky k dalšímu učení a k těšení se na nový školní rok. Zvládněte to, užijte si léto a v srpnu na viděnou. Tak já všem děkuji, děkuji našim hostitelům, Kamilu Úbrovi, Kateřině Lichtenbergové, Janu Jiterskému. Děkuji vám, že jste se přihlásili, že jste tady s námi byli. Děkuji Daniele Růžičkové, že tady s námi strávila ten čas a odpověděla na vaše otázky a stejně tak jako moji kolegové se budu taky těšit na první úterý v měsíci srpnu. Přeji krásné léto. Mějte se hezky, na shledanou.